Zběroch na Rokycansku se 10. prosince spolu s dalšími městy připojil ke společnému zpívání kolet. Poprvé tady ve Zbiroze společně s deníky a s Českým rozhlasem u nás tady v regionu plzeňským zaspíváme společně koledy. Oslovili jsme děti v základní škole, ty se pilně připravovali, trénovali koledy. Občanům, kteří se v hojném počtu připravují, že se této akce zúčastní, rozdáme připravené zpěvníčky. Rozhodně nezůstalo jen u jedné koledy. Zpíval se i známý Narodil se Kristus Pán. Pokud se přítomní zpěváci nezahřáli zpěvem, připraven byl svařák nebo punč pro dospělé, děti nepohrdly horkým čajem. Celkově se projektu Česko zpívá koledy na Rokycansku zúčastnilo téměř 1000 zpěváků. Zhruba polovina z toho počtu se sešla právě ve Zbirohu v Proluce Masarykova náměstí. Touto akcí ale advent ve Zbirohu rozhodně nekončí. Ráda bych co nejsrdečněji pozvala všechny do vánočního Zbiroha. Nejprve to bude na zámek ve Zbiroze do Velkého Muchova sálu v neděli 14. prosince od 18 hodin na vánoční koncert. Vystoupí pěvecký soubor Kakofon spolu s operní pěvkyní Andreou Jíšovou. Následující pátek 19. prosince v kostele svatého Mikuláše proběhne tradiční koncert místní základní umělecké školy, na kterém vystoupí nejen děti, ale i jejich učitelé. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.